Ahoj, vyplatí se nakupovat na self-repairu Apple? A proč je to celý tak trošku šméčko? To v dnešním videu. Společnost Apple před několika lety spustila tzv. Self-repair shop. V českém překladu to je obchod pro samoobslužné opravy. Mezi servisákama se spíš žilo self nebo self-repair. Je to vlastně takový e-shop, ve kterém vy si můžete nebo měli byste mít spíš tu možnost si zakoupit náhradní díly a mít možnost si ten telefon opravit doma. Tahle ta možnost byla spuštěná pár let zpátky, nejdřív v USA, postupně se to rozšiřovalo do větších zemí, až nakonec koncem minulého roku to bylo spuštěné i tady u nás. Není to, že by to přímo distribuoval a prodával vám Apple, ale vy si to objednáte na e-shopu, který nevypadá úplně, si myslím, takový jako ve stylu Apple, ale je to zařízený od nějaký externí firmy. Je to nějaká německá společnost, která to pro ně v Evropě zařizuje a řeší. Ten celý design a celé to objednávání a všechno kolem vlastně vůbec neodpovídá takový té filozofii Apple, že je všechno jednoduchý, všechno na jedno kliknutí, všechno je pochopitelný. Naopak je to celý udělaný takovým jako způsobem, že to moc pochopitelný není a uživatelsky přívětivý to taky moc není. V tom e-shopu si můžete zakoupit náhradní díly na iPhony od modelu 12 a novější, na MacBooky, aktuálně téměř na všechny modely od roku 2020, což znamená od té doby, co přišly procesory M1, a pak i na nějaký další zařízení, jako nějaký Apple monitory, případně stolní Macy, iMacy, Macy Pro a podobně. Nejde tam nic řešit, co se týče iPadů, anebo nějakých drobnějších věcí, jako jsou třeba sluchátka a podobně, tak tam žádný díl nezakoupíte. Je to i logický z toho důvodu, že tyhle ty věci se ani, co se týče autorizovaných servisů Apple, neopravujou. Opravují se aktuálně iPhony, MacBooky, stolní Macy, ale co se týče třeba iPadů nebo hodinek, tak tam se vždycky řeší ta oprava výměnou za nový kus, což znamená, máte nějaký problém třeba co se týče záruky s kamerou v iPadu, tak se nemění žádná kamera v tom iPadu, ale mění se to vždycky za nový kus celý to zařízení. Pokud chcete nějaký náhradní díl zakoupit, je potřeba nejdřív si zvolit, jaký model to bude toho zařízení a následně si vyhledat díly, které by do toho šly vyměnit a který budete moct vybrat. Přidat si je do košíku. U Macu je to trošku složitější, tam si vždycky rovnou musíte zadat sériový číslo, bez toho vám to ani neukáže ty díly, co jdou na to zařízení zakoupit. U těch iPhoneů se na to nejdřív můžete podívat, kolik vlastně ty díly stojí a pak teprve následně zadat to sériové číslo. Bez zadání toho sériového čísla vás to ani dál nepustí, k té objednávce je vždycky potřeba to sériové číslo. Nejde vytvořit objednávka bez žádného sériového čísla. A ten díl je vždycky vázaný, ta oprava, na to daný sériové číslo. Což znamená, pokud byste chtěli například si objednat kameru na iPhone 12 a nakonec zjistíte, že ji nevyužijete a budete ji chtít dát někomu jinému do telefonu, tak to není možný. Pak by se ta kamera chovala stejně, jako se chová, pokud si ji zakoupíte kdekoliv jinde. Výhodou toho, že si ji nakoupíte na tom self-repairu, je to, že se vám napáruje i v systému Apple a nebude vám to ukazovat žádnou hlášku o tom, že je to neoriginální kamera. Bude vám zobrazovat pořád dlouhodobou kondici baterek, bude vám ukazovat správně všechny prostě informace o těch dílech a v případě, že vy ho dáte do nějakého jiného zařízení, než na který byl ten díl objednaný, tak se to vlastně ten díl bude chovat stejně, jako byste ho objednali kdekoliv jinde, jako byste se ho objednali u nás třeba na e-shopu, bude vám to zobrazovat tu hlášku a nijak už se té hlášky nezbavíte. Takže pokud objednáváte díl, je vždycky potřeba vědět sériové číslo toho zařízení, bez toho to ani objednat nejde. Druhá věc, kterou pro to objednání musíte znát, aby vám to šlo vůbec přidat do košíku, je číslo příručky. Tu najdete taky přímo na tom self-repairu, je to taková ochrana, že budete vědět, jak tu opravu provést, že byste si měli přečíst všechny informace, celou příručku o tom, jak se ta oprava provádí. Je to jednoduchý, v horním menu máte příručky, vlezete si do těch příruček, vyberete konkrétní model, u něho je napsaný nějaký 6 zhruba číselný kód, ten si vložíte do toho košíku taky a díky tomu ten produkt vám bude přidat. Bez toho to opět nejde. U MacBooku je to objednání ještě složitější o to, že vůbec před samotným objednáváním musíte zadat sériové číslo toho MacBooku, aby vám to vůbec zobrazilo nějaký díly a věděli jste, jak se to cenově pohybuje. Bez toho sériového čísla vám to vůbec nic nezobrazí. Je to zřejmě kvůli různým konfiguracím, protože jedno dané zařízení může mít různé základní desky, může teoreticky mít i nějaký jiný díly, trošku odlišný, takže tam se Apple chrání tím, abyste si neobjednali nebo nekoukali jste se vlastně na cenu, která pro vás aktuálně neplatí.
Další věc, která vás tam možná zarazí, je to, že se vám tam zobrazuje nějaká cena a pod tím je nějaká cena za vlastně nějaký kredit, za vrácený díl. Funguje to tím způsobem, že vy, když dokončíte tu opravu, tak Apple nazpátek vrátíte díl, který původně v tom zařízení byl, a dostanete zpátky kredit. Ten kredit neznamená to, že by vám dali nějaký kredit na další nákupy, znamená to, že za tu platební kartu, ze které jste provedli tu objednávku, vám nazpátek vrátí nějakou jako část toho za ten díl původní. U něčeho to může být třeba i 50-60% té původní částky, co vy jste zaplatili, někde je to jenom pár korun, je to opravdu díl od dílu. Funguje to tak, že jakmile vy dokončíte celou tuto opravu, následně co vám ten díl přišel, tak Apple vám vygeneruje štítek pro UPS, vy ho nalepíte, díl hodíte do balíku, nalepíte to na balík, odnete to na nějaký sběrný místo UPS a tato doprava, ta služba nazpátek je bezplatná. Jakmile to Apple dorazí, tak vám vrátí kredit za ten původní díl. Trošku jiný je to u baterek, kde po vás to chtějí taky vrátit, nebo vám to nejdřív tvrději. Nakonec je to tak, že kvůli zřejmě bezpečnosti vám napíšou, že stačí, když to odnesete do nějakého sběrného místa, což znamená sběrný dvůr nebo nějaký třeba obchod s elektronikou, a napíšete jim, jaká to byla adresa, jaký to byl obchod nebo sběrné místo, a ten kredit vám vrátí bez nějakého jako potvrzení. To, jestli ten díl tam reálně odnesete nebo si ho necháte, je asi na vás a nijak to nikdo už neřeší, nekontroluje. Díl jsme si tedy přidali do košíku, případně si můžeme přidat nějaký nářadí na tu opravu. Není nutný využívat přímo nářadí Apple, vlastně vám stačí samotný ten díl, který často je i třeba v setu s podlepením nebo s nějakýma šroubkama a podobně. A ještě druhá možnost, pokud byste si to nářadí kupovat nechtěli, ani byste neměli nářadí, je možnost si ho půjčit. A to je úplně teda za mě takový, jako nevím, jestli říct šméčko, ale není to vůbec výhodná věc a nedokážu si reálně představit, že by s ním někdo pracoval. A to znamená, že když budete dělat baterku na iPhone 12, tak vy si tady musíte za 2,5 tisíce objednat baterku a k tomu si na 7 dní za nějakých zhruba 15 stovek musíte půjčit ještě nářadí. Za to nářadí musíte zaplatit kauci, takže se vám zablokuje na kartě zhruba nějakých 50 tisíc korun za všechno to vybavení, včetně prostě otvírače, listu a podobně. A teprve až dokončíte tu opravu a všechno jim to v těch několika obrovských kufrech, ve kterých to posílají, vrátíte nazpátek, tak se vám tato částka odblokuje. Což znamená, že buď dojdu do autorizovaného servisu, za 2,5 si tam vyměním baterku, anebo mě celý ten proces přijde, když teda dejme tomu vrátím i tu původní baterku, tak mě vyjde někde kolem 3,5 tisíce. Mám s tím spoustu rizika, spoustu práce a vlastně to vůbec výhodný není a možná je to pro nějakého domácího kutila, který si to všechno chce odzkoušet, ale určitě na tom neušetří, nebo pak ho to bude stát mnohem víc, spousta nervů, spousta práce a hlavně spousta rizika. Díl máme v košíku, košíkem jsme se nějakým způsobem proklikali. Možná si všimnete toho, že můžete zadat daňový číslo, respektive DIČ k té objednávce, takže si řeknete, chci to nakoupit na firmu, ale problém je v tom, že je to fakturovaný na německou firmu s německým DPHčkem a běžně takový obchody po Evropě chodí fungují v rámci reverse charge, takže vy, pokud jste plátce DPH, tak tu objednávku platíte v té částce bez DPH, následně si to prostě v účetnictví vyřešíte s finančním úřadem a kupujete to ale ze zahraničí prostě v rámci Evropské unie bez DPH. Tady ta možnost není to vůbec udělané nějakým způsobem, aby tam mohla nakupovat firma a jediná možnost, jak o to DPH nepřijít, je zaplatit to v plný výši tu objednávku, vyplnit tam to DIČ a následně si zažádáte, napíšete na ten self, na jejich podporu a zažádáte si o vrácení DPH. Ten proces jsme jednou zkusili absolvovat, je to složitý v tom, že vy máte nějakou původní fakturu, k tomu ale vy dostáváte ještě dobropis za ten vrácený díl, což je druhý daňový doklad. A teď z té původní faktury vy potřebujete od nich vrátit DPH, ale za ten dobropis vy byste ho měli zase doplatit. Takže oni vám vlastně pošlou nějaký 4 dokumenty, k tomu nějaký souhrnný doklad, k tomu ještě nějaký potvrzení. Takže vám do e-mailu přijde 6 papírů, který předáte účetní a myslím, že nemá smysl něco takového vůbec řešit u opravy prostě za 12 stovek, 15 stovek nebo něco takového, protože to se z toho dřív zblázníte, než byste to DPH vyřešili. Každopádně objednávku teda zaplatíme, platíte ji dopředu kartou, žádná dobírka není možná, zásilku vám odešlou. Někdy vám ji odešlou ten den, někdy vám ji odešlou za týden, v průměru to aktuálně chodí nějakých 3 až 5 dnů, přijde vám to UPSkem na adresu. Kurýr by na vás měl mít číslo a zavolat vám. Bohužel,
kurýr nemá na vás číslo z nějakého důvodu, ještě aktuálně teď, když to natáčíme to video, máme září 2024, tam to číslo se nepropisuje. Údajně z nějakého GDPR nebo něco takového, což mi přijde jako naprostý nesmysl, tak to telefonní číslo, který se propisuje kurýrovi do systému a kurýrovi na balík, jsou samý nuly. A pokud vás ten kurýr nezná, pokud to neobjednáváte někam do prodejny, kurýr vás nezná a tak dál, tak nemáte vlastně šanci ten balík si převzít. Pokud jste někde doma ve 3. patře a nemá na vás jak třeba zazvonit, tak smůla, kurýr nemá číslo. Zůstane to ležet na nějakém pick-up pointu parcel shopu, nebo jak se to jmenuje u UPS, a tam si to můžete vyzvednout. Balík jsme si teda vyzvedli na výdejním místě nebo převzali od kurýra. Jdem si ho rozbalit a v tu chvíli zjistíte, jak hodně to Apple myslí vážně s nějakou ekologií a jak to myslí vážně s tím, když pár let zpátky teda tvrdil, že není možný dávat už k telefonům nový adaptér, protože je to v rámci ekologie, že ho lidi nepotřebujou a že při přepravě to zabírá strašně místa a proto ta krabička je malá, aby bylo všechno ekologický. Tak když budete rozbalovat první balík ze Selfu, tak zjistíte, že to je trošku všechno jinak a že balík, do kterého normální e-shop s náhradníma dílama v Čechách jakýkoliv nebo kdekoliv po světě by vecpal možná desítky displejů nebo desítky baterek, tak oni jsou schopni do takového balíku dát 3 podlepení displeje, 1 baterku a 1 displej a je to balík prostě, do kterého by se vám vyšlo 4 MacBooky třeba. Taková je prostě realita toho, jak ty zásilky vypadají. Největší extrém, co jsme tady zažili, když jsme si objednávali na zkoušku jejich podlepení displeje na iMac a k tomu byla nějaká sada šroubků, přišla krabice fakt o rozměru, já nevím, 30x20x60 a v tom bylo prostě podlepení displeje, na to stačí malinká prostě krabička. Zabalení vevnitř už je to v pohodě, ty service packy od Apple jsou i poměrně odolný tomu, aby když ten balík někde lítá, tak to vydrželo nějaký nárazy a můžeme se pustit do opravy. Tam není co řešit, postupujeme, jako bychom standardně vyměňovali díl. Důležitá je až ta následná vlastně instalace nebo spuštění první toho telefonu. Je tam několik variant toho, jak se ten díl může napárovat. Nejčastější to bývá tak, že vy spustíte ten telefon v servisním módu. Je to nějaká kombinace tlačítek, kterou taky najdete v těch manuálech na Selfu a nakonfigurujete tu baterku, nakonfigurujete takhle displej a další díly. Některé díly, jako je třeba zadní kamera u některých modelů, tak se musí dál kalibrovat. Provede vás to nějakým průvodcem, kde vy musíte hejbat tou kamerou, natáčet to, aby se to skalibrovalo zřejmě vůči třeba lidaru, aby ta kamera byla ve správné pozici. Pak je úplně nejsložitější způsob u třeba Face ID, kde vy to musíte připojit k počítači, stáhnout si program a přesněji to napárovat, nakalibrovat. Tady je kámen úrazu trošku, setkali jsme se s tím, že na některých počítačích tenhle program nefungoval, na některých MacBookích, který neměli procesor M1, M2, M3, tak prostě to nefungovalo, ale to párování jinak je poměrně jednoduchý. Pokud si s něčím nebudete vědět rady a nebo budete potřebovat dokončit třeba to vrácení toho dílu a podobně, a nebo budete mít problém nějaký při té objednávce, můžete kontaktovat jejich podporu. Jediná možnost, jak je kontaktovat, je chat, který je na těch stránkách. Tam zřejmě sedí operátor, který buď umí německy nebo anglicky a nějakým způsobem je to automaticky překládaný. A tam vznikají jako bizáry, jedna, která je tam nějaký nejdřív automatický předgenerovaný odpovědi a pak vznikají bizáry v těch překladech. Mně osobně se stalo, že jsem komunikoval a každá ta odpověď na tu moji další otázku, nebo já jsem odpověděl na nějaké jejich dotazy a oni mi znovu odpověděli, byla v jiném jazyce. Zašlo to češtinou, slovenštinou, němčinou, angličtinou, pak jsme se dostali do jazyků, co jsem nevěděl ani co je za jazyk a musel jsem celý ten chat restartovat. Těch problémů je takhle, jako slýcháme o spousty, že ten chat nereaguje, nefunguje, to, co tam teda ty operátorky píšou, tak jsou fakt občas jako nesmysly úplný. Měli jsme třeba zákazníka, kterému se stalo, že mu přišly prošlý teplovodivý pasty na MacBooky a jenom tohle s nima vykomunikovat, vrátit vlastně nějakým způsobem, dostat peníze nazpátek, trvalo několik týdnů minimálně. A to mě dostává k tomu hlavnímu jako kamenu úrazu a to, že celý ten, za mě teda, celý ten e-shop, celý ten Self je udělaný jenom na oko, tak aby Apple vlastně vyjádřil to, ukázal, jak jsou strašně ekologický a jak jsou friendly k tomu, že si člověk může doma opravit ten telefon. Začíná na ně tlačit dost EU, respektive na všechny výrobce nějaké takovéhle elektroniky, to samé různý regulační orgány po celém světě, různé asociace, různé neziskové organizace, které tlačí
radši do toho, aby bylo to zařízení opravitelné, abyste si vždycky nemuseli koupit nový, aby třeba baterka byla uživatelsky vyměnitelná, ne že baterku měním tak, že vyměním při tom půlku telefonu, nebo že mě to stojí jak polovina hodnoty toho telefonu a podobně. A tohle za mě je jenom věc, aby to vypadalo krásně, že se prostě Apple snaží jít tomu naproti. Protože kdyby někdo opravdu reálně chtěl prodávat díly, tak je to možné tam koupit nějak na firmu. Je to udělaný uživatelsky tak, aby to bylo jednoduchý, přívětivý. Vychází to nějak finančně rozumně, protože když vezmu opravy třeba výměny displejů, to vůbec nemá většinou smysl. To jste prostě cenově tak, jako to dostanete v autorizovaném servisu nebo po pár storovek levnějc, a jestli je rozdíl opravy telefonu 8,5 nebo 9,5 tisíce, toto radši nechám v tom autorizovaném servisu, udělají mi to často i na počkání, mám tam nějakou reálnou záruku, mám klid a nic s tím jako neriskuju. Jo, to, že jak se mnou vlastně komunikujou celou dobu, to, že prostě to dodání je 3-5 dnů, někdy za začátku to bylo i třeba 2-3 týdny, jako půl roku nazpátek ještě. A všechno tohleto jako házení klacků pod nohy, což reálně někde nějaký tamhle pracovník nějaký organizace nebo úředník tamhle z EU nevidí, jak reálně ta věc prostě funguje, ale na oko to vypadá krásně, že Apple začal prostě dovolovat lidem si samo doma můžou vyměnit prostě baterku. To myslím, že by jako nějaký základní shrnutí toho self-repairu stačilo. V dalším nějakém videu se určitě podíváme podrobně na jednotlivé produkty, co si můžete na Selfu zakoupit, co se týče nářadí, nějakých pomůctek, nástrojů, jako je třeba ten zavírač telefonu, takovej list, do kterého ten telefon dáte po opravě, tak aby se displej správně zatlačil, nebo třeba v předchozím videu, kde jsem ukazoval otvírač telefonu a různé další vychytávky, protože některé věci se tam opravdu vyplatí zakoupit, co se týče toho nářadí, něco je tam zase nesmyslně předražený a smysl nemá, jako například šroubováky, které jsou po 2,5 tisíce a ještě si do nich musíte kupovat za 300 bity. Tak jo, to je asi ke dnešku všechno a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!